Na Šumavě se v posledních letech začaly obnovovat křížky a na několika místech byly dokonce vstyčeny nové. Jde o připomínky zaniklých obcí nebo osad, které byly vysídleny a pak záměrně ničeny, aby třeba neposkytovali úkryt při nelegálním přechodu hranic. Za obnovou křížků stojí šumavský patriot Emil Kincel, který působil v Hartvanicích a Kašperských horách jako učitel a později jako topič, protože se odmítl sklonit před komunisty. Nejnovější křížek postavil u chaty Rovina nad Tmanicemi. Právě tady, kdy si stávala kaplička a také celá obec, po které už tu dnes najdeme jen pár posledních pozůstatků.